Tak já vás zdravím, tady je Aleš Kalina u tohoto přímého živého přenosu z mého domácího studia. Já se nesmírně těším na dnešní téma, které se jmenuje Co dělat, když je dobrá nálada v nedohlednu. A tuhle se mi stalo, že mi zrovna jeden človíček napsal, že když seděl doma na záchodě, tak se rozhodnul mi napsat, protože vůbec vlastně nevěděl, proč žije. Jaký je smysl jeho života a ta nálada se mu tak strašně změnila, že přesto, že ve svém životě měl téměř všechno, tak měl stále pocit, že neví, proč žije. A to je častá otázka. Vemte si, že my dneska žijeme v takové prazvláštní době, poněvadž můžeme úplně všechno, i když teď nám to můžeme říkat korona trošku jako komplikuje, ale můžeme v podstatě úplně všechno. To nikdy dřív jako nebylo, že si každý mohl dělat úplně co chce, poněvadž to ovládal císař, pán, že jo, trautumberci, papežové, faráři, prostě, že jo, honna čarodějnice a kdo ví co. Nikdy nebyla taková volnost, jako je dneska. Ale přitom se ukazuje, že se prodává stále víc antidepresiv, že se prodává stále víc alkoholu a že my vlastně vůbec nevíme, co máme s tou svojí hlavou dělat, takže k čemu nám ta svoboda je, když jsme vlastně denodenně pořád neustále zotročovaní sami sebou. Že jo, víc aut, víc bydlení, víc dětí, lepší partnery, lepší hadry, lepší večeře, lepší svačiny, lepší sex, lepší zájezdy, lepší dovolený, lepší auta. No prostě tak nějak to, prostě tak nějak furt, že jo. No, jenomže ta největší ingredience, kterou v podstatě snad nikdo pořádně nemá, je dobrý pocit. Prostě cítit se fajn, zbudit se ráno a říct jo, tak, super den. Teď vstanu, že jo, dám si kafe, čaj, běh, posilovnu, cokoliv a jdu žít skvělý den. Hele, a teď si vemte, že ono se s věkem jako to naopak zhoršuje, ne? Že dřív to bylo jak u starých indiánů, že ten stařešina prostě byl vyzrálej borec a ten jako prostě tam seděl v tom rodu a udával ty pravidla těm mladým hňupům, který právě přišli do rodu. A dneska se zdá, že čím jsme starší, tím jako trouchnivíme, že naopak ty starší generace jako čekají, že jo, a že až to budou mít za sebou, ale to přece nikdo z nás nechce. Chceme žít skvělej, příjemný, hezký život a k tomu je potřeba jedna zcela, ale úplně největší ingredience, který říkáme dobrý pocit. Cítit se dobře. Poněvadž, že jo, když ten dobrý pocit nemám, tak čemu mi to je, že mám super ženskou? Čemu mi to je, že mám prostě Lambo doma? Čemu mi to je, jak jeden člověk ke mně chodil na coaching a on měl 60 aut a k tomu si musel postavit speciální barák pod jako ty sklepy, aby se mu to tam vešlo. A jenom, že byl nešťastný, že jo. Takže ono, když nemáme dobrý pocit, tak se nám vlastně hroutí i to skvělý, který máme. Ta skvělá partnerka nebo ten partner, ty děti, ta naše rodina, to zázemí, kamarádi, přátelé, jídlo. No se to prostě hroutí, čili pamatujte si. Dobrý pocit je perla, to je základ veškerého našeho bytí. No, teď jak se taková dobrá nálada měří? Mám dobrou náladu nebo jsem pokrk v žumpě? Jak se to měří? No, já jsem k tomu vynalez jednu stupnici, 0-10, aby to bylo easy. 0 je nejhorší nálada, to už jsem vlastně pokrk, totálně pokrk, jak se říká, v hnoji. A 10 je juchačka, že jo, prostě to je prostě nádhera, super báječný, to je 10, skvělý. Takže náladu měříme na stupnici 0 a 10, takže jak se dneska cítíte vy? 0 a 10, že? Všechno, co je pod 7,5, tak je potřeba opravit, poněvadž to bolí, je to nepříjemný, nechce se nám žít, prostě komplikuje nám to život. Co dobrou náladu nejčastěji ničí? No, já jsem k tomu vymyslel, aby to bylo jednoduché, 4 oblasti. Práce, peníze, zdraví, vztahy. A v těchto 4 oblastech je potřeba si udělat kázeň a řád, že? Pořádek. Čili nejčastější drtiči naší dobrý nálady je oblast, jedna z těch 4, vztahy. Takže vztah k sobě, že se nám prostě nevede, nemáme se rádi, tloustneme, já jsem v životě. A teď Češi se prej dostávají na 4. místo, nebo na 3., na 4. místo v nejtlustší populaci na planetě.
No, nám chutná, že jo? Jenomže tím taky dožíráme ten dobrý pocit, který nám chybí, že se nemáme rádi, že si nevěříme. Takže největší kazič, jeden z největších, je vztah k sobě. Druhý je, že máme horší vztahy s partnerem, že jo? Že nás vytáčí, že se nám tam nelíbí, že máme jiné sexuální představy. Takže to nám taky kazí dobrou náladu. Kvadrant práce nám kazí dobrou náladu tehdy, pokud neděláme svůj talent. Když nejsme v talentu nebo neznáme svůj talent, no tak prostě nám to říká, že děláme zbytečně, to nemá cenu a těšíme se na důchod, aby jsme si konečně od té dementní práce odpočinuli. Ale to nemusí tak být, že můžeme se naučit najít svůj talent a dělat to, co nás opravdu baví. Další ta oblast je naše zdraví, takže víme, že když mě píchne zub, že jo, lidi zlatý, no, tak prostě všechno dobrý je pryč, protože mě se to stalo. Jednou jsem šel do sauny, super sauna. Jo, vždycky jsem se tam těšil, chodil jsem tam prostě dvakrát týdně, jo. A super bazén, prostě studený jak čert. No a já prostě se těším do těch sauny, že tam přijdu, jdu do sprchy a nevím, a teď ten zub mě začal bolet, že jo. No ale to byla tak prekerná bolest, že všecko to dobrý najednou šlo pryč, protože mě bolel zub a slivovice nepomáhala, prostě nic nepomáhalo, no musel jsem mít na zákrok a ošklivý. Jo, takže v kvadrantu zdraví, když se nám to tam nevede, tak nám to kazí dobrou náladu. A poslední ten parchant, kvadrant peněz, víme to, že když se bojíme, co kdy jak zaplatíme, když nám vysychají příjmy nebo nejsou příjmy, že jo, zvlášť tady v té době můžeme mít obavu prostě o tom, co se jak jako děje a jak to všechno zvládneme, že nějaký přiblblej koronavir a co na to vláda a co tamhle ten, kdo co jako udělá, bude, nebude, zavřou to, nezavřou to. Prostě umění pracovat v kvadrantu financí. A to jsou čtyři oblasti, které se potřebujeme naučit, aby jedinou spásou nebyl psychiatr. No, tak. Jak špatnou náladu můžeme eliminovat? No, eliminujeme ji tak, že se učíme pracovat se svým mozkem. Čili, že ty špatné programy, které nás naučili doma, tak ty špatné programy vyndáváme ze svojí hlavy, no a učíme se svojí hlavou pracovat a to já všechno popisuju ve svojí knížce Emoční rovnice a to můžete úplně jednoduše najít na doméně aleškalinakniha.cz aleškalinakniha.cz a ta knížka úplně jednoduše popisuje, jak pracovat s těmi parchanty v hlavě, programy, které nám tam zasely doma, co jsme tam viděli za všechny ty hrůzy. No a jak se to naše podvědomí dá předělávat, to je vesměs jednoduchá věc, nicméně je potřeba se k tomu naučit trochu systematiky, aby nám ten mozek náš nebral to hezký, co v podstatě jako v životě můžeme zažívat. No a to se samozřejmě můžeme naučit. Pokud vás to někoho víc zajímá, tak se můžete podívat na emočnirovnice.cz a začít to svoje podvědomí prostě měnit. Tak jo, tolik dnešní živé vysílání. Mějte se nádherně a brzy opět u dalšího živého přenosu se na vás budu těšit. Tak čau, mějte se krásně.